Tak já začnu. Takže dobrý večer, vítám vás na večerní přednášce Střediska Unixových technologií. Mé jméno je Dalibor Fanta a já jsem si připravil přednášku o Inkscapeu, aneb svobodná vektorová grafika. Tuhle tu přednášku jsem si připravil z toho důvodu, že v tomhle programu už několik let pracuju a když vidím, že lidi stále používají malování lomeno paintbrush a nebo že se snaží dělat vektorovou grafiku ve Wordu a podobně, tak někdy mě jako si říkám, proč nevyužít program, který je na to učený a ty jeho funkce jsou rozsáhlý a ty, řekněme, ty nejpoužívanější jsou strašně jednoduchý pro to, abyste měli nějaký pěkný výstup grafický. Pojďme se podívat, o čem dneska budeme hovořit. Podíváme se na nějaké základní informace o programu Inkscape, taky se zmíním i o vhodné kombinaci Inkscapeu jakožto vektorového programu na vektorovou grafiku, tak kombinovat i s bitmapovou grafikou, čili programem GIMP, anebo případně s jiným vaším oblíbeným programem pro práci s bitmapovou grafikou. Krátce se zmíním o formátu SVG, do kterého se výstupy ukládají. Pak si projdeme prostředí Inkscapeu, čili opravdu naživo se podíváme do programu Inkscape, kde si projdeme jedno z jejich sekce a aby to nebylo úplně jenom teoretický, tak se podíváme prakticky na nějaký příklady, který jsem si tady připravil. Základní informace, jak už jsem kolikrát zmínil, jedná se o program pro práci s vektorovou grafikou. V aktuální verze k roku 2015 je 0.91. Záměrně uvádím v závorce ještě verzi 0.48, která předcházela této verzi, protože ne všechny distribuce mají ve svém archivu těch balíčků nejnovější verzi, teprve se pro některé distribuce tahle nová verze vyvíjí, nebo přesně detaily nemám, ale každopádně v aktuálním balíčku na tomhle tom počítači, co mám tady sebou, tak mám verzi 48 a je to braný jako aktuální verze. Zajímavostí, ahoj. Zajímavostí tohoto programu je, že již je multiplatformní, to znamená, že se nechá nainstalovat na jak operačních systémech Linuxového typu, tak na operační systém Windows, který stále používá drtivá většina této populace, anebo na počítače s operačním systémem macOS. Osobně mám zkušenosti s Inkscapem jak na Linuxu, tak na Windowsech. S macOS bohužel mám minimální zkušenosti, v tomto případě žádné. Určitě stojí za zmínku, že program je pod licencí GPL, čiliž to jedná se o takzvaný open source software, proto taky sedíme na středisku Unixových technologií, který se zabývá hodně nekomerčníma softwarama, bych to řekl jako obecně. Co je zajímavostí pro uživatele Windows, že existuje i verze portable, čili bez potřeby, myslím, že to je administrátorských práv ve Windowsech, čili to, že to jenom vlastně rozbalíte do nějakého svého adresáře a můžete rovnou pracovat. I ta portable verze je ve verzi 0.91. Toť krátce k úvodu toho programu. Jak tady mám uvedený instalace, tak se podíváme, pardon, tady podíváme se do příkazového řádku v Debianu konkrétně. Není nic jednoduššího, já to mám předpřipravený, není nic jednoduššího, než jako superuživatel nebo pomocí příkazu sudo spustit příkaz apt-get, jo, vy to asi moc nevidíte, no to je jedno. Příkaz apt-get install Inkscape nebo emerge Inkscape, prostě dáte enter,
chce to sudo, takže zadáte, v tomto případě musím zadat heslo a zde vidíte, že už je to, že už mám poslední verzi opravdu nainstalovanou, takže není potřeba nic řešit, protože program Inkscape již v tomto počítači mám nahraný. Ve Windowsech je to obdobně, prohlížeč mám tady, takže na stránkách Inkscape si najdete do sekce Download, vyberete si, co používáte za systém, když pro případ Windows, pro 32-bitový systém, 64-bitový systém, normálně stáhnete si exe balíček, nebo je to nějaký MSI, prostě balíček pro instalaci ve Windowsech, stáhnete, nainstalujete. Jak jsem zmínil, tak i pro Linux jsou verze, zde říkám pro ten Debian, ještě je to ve fázi přijde brzy, aspoň tak bych to chápal. Jsou tam jistý značný rozdíly, ale když teď pracuju vlastně částečně jak na verzi 48 i na verzi 91, tak jakoby ty rozdíly pro tu moji práci, kam sahám, tak nemám s tím problém přecházet, protože v práci mám portable verzi 0.91 a není s tím problém. Jak už jsem zmínil, vhodná kombinace tohoto programu je i s programy pro práci s bitmapovou grafikou. Je to zejména z důvodu, pak když uděláte nějaký výtvor v Inkscapeu, jeho výstupy budou jak formát SVG, tak i pro ostatní vhodný formát PDF do tisknutelné podoby, nebo aby člověk to nemohl dál editovat. A nebo respektive, když chcete, aby to ostatní viděli v nezměněné podobě. Tak je vhodný i pro web to ukládat do nějakého formátu bitmapového, třeba PNG. A tam je pak docela dobrý ten výstup, který vy máte, řekněme, v nějaký hloubce toho obrázku, DPI, rozměr a takovýhle, tak ho pak v tom GIMPu ještě dopoladit, opravdu konkrétně pro ten web. Já jsem se tím nějak extra nezabýval, co se týká toho exportu bitmapy z Inkscapeu, protože ono se vám to, řekněme, vyexportuje 100x větší, než byste potřebovali. Ale když si zase řeknete, že si změníte DPI, by to bylo menší, tak to je zase nehezký. Více se tím nezabýval, řeším to prostě postupem, že mám na další ploše puštěný GIMP a tam si to prostě tu finální verzi, kterou opravdu chci už použít pro ten web, tak tam upravím, přeuložím soubor pomlčka web, abych věděl, že to je výstup pro web a už to sypu na web. Velice krátce se zmíním o tom formátu SVG, který Inkscape používá. V češtině to znamená škálovatelná vektorová grafika. Co jsem se o tom krátce dočetl, tak je to někdy standard asi z roku nějak 2001, který dlouhý léta nebyl podporovaný na operačních systémech Windows. Protože tam měl nějaký jiný svůj formát a jestli se to dočet správně, tak je to formát určený primárně pro web i v kombinaci s CSS styly, kdy to využívá prostě, respektive ty objekty, jak jsou uložený v tom SVG souboru, tak ten prohlížeč vám to prostě zobrazuje. Asi bych chtěl zmínit, že u vektorové grafiky se primárně ukládají v tom souboru body, křivky a různé geometrické objekty pomocí nějaké matematiky, takže se neukládá jednotlivé bity za sebou, ale ukládají se prostě jenom jakoby de facto výpočet toho a až finální zobrazování vám to zpátky převede na ten pro člověka čitelný obrázek, kdežto bitmapová grafika se ukládá prostě jiným způsobem. Pojďme tady do toho programu, o kterém se dneska bavíme, programu Inkscape.
Já si myslím, že nejlepší bude se rovnou do toho Inkscape podívat, takže já si na to tady připravil jsem si, na ploše 1 mi běží prezentace, na ploše 2 mi běží, bude poběží Inkscape, takže já si ho pustím. Jinak, já už to nemám ani napsat, Inkscape. Je to v prostředí i3, mém oblíbeném, takže se nedivte, že tam není nic jiného, než prostě jenom dole lišta a nic jiného to skoro, nic jiného to neumí navenek, ale uvnitř to umí hodně. Jelikož počítač není nejmladší, tak mu to chvíli trvá, než ten program naběhne. Program nám naběhl, jak jsem říkal, je to ve verzi 0.48, tady se nehlechněte, to se prostě načítá další dobu, tohle je ten obrázek, verze 0.48, v portable verzi, respektive nově už 0.49. Zde je jasně vidět, že se jedná o GNU licenci, takže ideální využití i v komerčním světě, jestli jste grafici, poloprofesionálové, lomeno lepší amatéři, tak pro výstup na web, základní úpravy, vytvoření loga a podobně, si myslím, že úplně velice dostačující program. Má své úskalí, občas spadne, to je pravda, prostě občas se tam udělá nějaký ty, takže kdo neukládá, nemá. I na to jsem si zvykl, je to zase něco za něco. Tímto chci poděkovat samozřejmě programátorům, protože to spadne občas, ale co to umí, tak je to prostě ta na vahách úplně jde jinde, oproti tomu, že to občas spadne. Tak, zde mám uvedený nějaký sekce, na který jsem by bylo vhodné se podívat. Takže menu nahoře klasicky, je to rozložení je klasický, co znáte na jiných, z jiných programů. Něco jako menu. Ještě zde bych mohl uvést, že ten program existuje samozřejmě i v český mutaci. Já ho používám v angličtině, protože nějakých pár let zpátky jsem se rozhodl, že co běží na počítači, bude v angličtině. Krom výstupu, že tady vidíte, že používám opravdu diakritiku, takže krom výstupu pro veřejnost to bude prostě v angličtině anebo bez diakritiky, abych nemusel přepínat z anglické klávesy. Takže říkám, je to i v češtině, tenhle ten program, takže při instalaci se vás to zeptá, jestli to chcete instalovat v tomhle jazyce nebo v tomhle. Jestli se nepletu, tak v Linuxu to jde pak prostě následně taky přepnout. Prostě přepnete celý Linux, přepnete to prostředí, přepnete do češtiny a ono se vám to prostě doplní balíčky, tak ty češtiny a běží to. Mám tam uvedený, budu se snažit i používat i klávesové zkratky, protože pro nemyšaře je to určitě ulehčení práce a od čeho máme dvě ruce, takže jednu ruku na klávesnici, druhou na myši. Takže vyvolat menu prostě klávesou F10, je to běžná klávesa, která se prostě pro vyvolání menu používá. Pak nějaký, řekněme, další zkratky, který člověk si třeba zapamatuje, používá. Já umím nějaký základní, když se podíváme. Tady sami vidíte, že tady de facto skoro u každý funkce nějaká klávesová zkratka. Jo? Je to jenom potřeba jako do tu funkci nějakou používat často, tak je to vhodné se to naučit. Je to pak asi na každém z nás. Podmenu, to vidíme zase tady, vidíme nějaký podmenu, krom toho, že tady je to menu pro otevření dokumentu, uložení, samozřejmě tisk. Tisk řeším tady minimálně, nejdřív si to vždycky tisknu do PDF a pak tisknu z PDF. Ale samozřejmě jako tisk není problém. Tady vlastně netisknu, protože tady z 99% času ten notebook nemá připojenou tiskárnu ani síťově. Takže tady vůbec stejně tisknu PDF a posílám to jinam. Tady, když se podíváte na to horní podmenu, jak jsem to nějak pracovně pojmenoval, tak když přepnete do nějakého módu, který chcete kreslit, tak se vám to podmenu mění s ohledem na to, co máte vybraný. A
takže můžete ještě i detailnějíc, nebo jak potřebujete donastavit, s čím vy potřebujete pracovat. Třeba když přepnu na text, tak zase znáte klasicky prostě výběr písma, velikost písma, nějaký tučný kurzíva a podobně, zarovnání v rámci nějakého bloku a pak zarovnání si textu navzájem, jo? Znaky mezi sebou, odentrování a podobně. Takže všechno tohle tady se mění v tom podmenu. Když se zase podívám zpátky do prezentace, tak a teď si myslím, že bude hodně pro vás zajímavý, že tenhle ten program, což velice chválím, konečně zjistil, že prostě funkční klávesy jsou od slova funkční klávesy a ne, že F1 je nápověda. Nepochopil jsem, proč F1 musí být ve všech programech nápověda, protože pro mě prostě F1 je prostě základní, pro mě je výchozí prostě jakoby. Když pustíte program, tak máte nějaký výchozí stav, nějaký výchozí, bych to řekl, no prostě výchozí nástroj, kterým pak jakoby můžete z něho zase vycházíte. Třeba označit objekt, tak vycházíte z toho, že se vrátíte do hlavního nastavení, nebo do toho prvotního nastavení a zapínáte objekt. Takže zde je to udělané tak, že F1 až F9, což většina klasických klávesnic to má. Nevím, jak jsou na tom notebooky, už jsem viděl i ten nešvar, že funkční klávesy jsou vyvolávány přes funkční klávesu FN. Já si vybírám notebooky, které prostě funkční klávesy mají fyzicky tam umístěný a až přes FN je tam nějaký nastavení další. Takže, jak jsem říkal, F1 je prostě to základní výchozí, řekněme, to nejběžnější, co používáte, což je v našem případě právě vybrání toho objektu, změny jeho rozměru, natočení a podobně. Takže prostě F1 je u mě to základní, jo. Můžu to klidně proklikat, jo. Tady, když se budete dívat vlevo, tak jak mi to přepíná F1, F2, F3. F3 je lupa nebo zoomování, přibližování, oddalování. F4 objekt typu čtverec obdélník. F5 kruh, kružnice. F6 tuška. F7, aha, nevidíme. F7, já se to pokusím vytáhnout, jestli mi to tady něco udělá. Tak, no, stejně se to nechová. Mám malý obraz. F7 je dropper, to je pipeta. To je ta klasický využití toho, že máte označený objekt a chcete ho mít stejně barevný jako tenhle objekt, tak ho označíte a pipetou si ťuknete, já tam chci tuhle barvu a máte ji tam. Jo, takže F7 hodně používám, tuhle tu klávesu, a F8 je text. Jo, když potřebujete prostě, já nevím, byste... Můžeme si klidně ukázat rovnou nějaký triviální příklad. Máte tady obdélník, který je třeba červený. Jo, já jsem nakreslil jsem obdélník, jo, zase dávám si F1 a zase se a vracím se do toho základního módu. A teď potřebuji, já tam potřebuji rychle text, tak si dám tady prostě F8, jo, a teprve použiju myš a tady napíšu text. Jo, a zase dám F1, aby ten text byl vidět, že to je text, tak je to takhle prostě text, jo. Takže vycházím z toho, že prostě F1 se vracím vždycky, když jsem něco udělal, tak F1 se vracím, jo. A pak si vybírám ten objekt, jo? Přepínám zvětšování, zmenšování, rotace, což je ta F1. Jo? A zase F8, teď je zajímavý, že tady zase napíšu text 2, jo? F1, zase, jo? Zvětším si to. A teď jsem zase v tom základním modu a mám, v rámci toho dokumentu mám hromadu textu. Já prostě zmáčku F8 a teď už jedu jenom na ten text a ono mi to pomáhá zvýrazňovat jenom ty texty. Nezávisle na to, v jaký jsou vrstvě, nezávisle na tom, v jakým jsou fontu a podobně, v jakým jsou přetvarování. Prostě rovnou přes F8 vím, že vybírám text, najdu si text a opravím to, že tady má být text, jo, třeba, jo, např. Tak. Takže jak říkám, F1 až F9, jo, F9 je ještě další funkce, nějaký spirály.
Takže funkční klávesy, které jsou opravdu funkční. F10 jsme si říkali, že je menu. F11 je full screen. Tady moc změnu neuvidíte, protože já stejně furt funguji de facto na full screen. F11 full screen známe z jiných programů, že prostě F11 je full screen. A F12 bude pro nás zajímavý. Tady, když vidíte, že se nám to na pravé straně lehce zakrývá, odkrývá, tak F12 je, když už se dostaneme do toho, že máme nějaký, teď neřešte, co jsem zapnul, že si dáme ještě nějaký, řekněme, editační okno, který chceme mít neustále zapnutý, ale najednou zjistíme, že já tady potřebuji, aby se mi tam ten text celý vešel a potřeba bych to vidět detailně, tak prostě F12 si to editační menu jenom prostě takhle rychle schovám, to editační okno, detailní editační okno si takhle rychle schovám a zase ho vyvolám zpátky. Tady, co pracuju, tak vy to sice vidíte trošku v jiném formátu, jinak je to formát 4:3, takže na práci s grafikou nic moc, nicméně hromadu věcí jsem mi na takovýhle obrazovce nakreslil. Jo, že říkám F12, docela zajímavá funkce na skrývání objektů. Když máte širokouhlou obrazovku 24 palců, tak tohle ani nepoužijete, protože to nepotřebujete skrývat. Ale nicméně, když potřebujete tam ještě mít puštěný nějaký další okno, no, tak už se dostáváte na hranici toho použitelnosti toho programu, takže aspoň něco, když potřebujete něco sledovat z dvou oken zároveň. Tak, pojďme zpátky do... Co jsem ještě zapomněl? Tak, ještě škála barev, to jste asi tady stihli všimnout, že máte rovnou škálu barev tady připravenou dole, což ještě neznamená, že ji třeba využijete tady, můžete to zadávat i přes nějaký ten, nevím teď, jak se ten formát jmenuje na tom, na webu, přes double křížek, šestimístný kód, takže i přes ten se tam dá zadávat to a tomu se taky dostaneme. Klávesové zkratky, vždycky klávesovou zkratku, kterou použiju, tak zkusím říct, co jsem použil, co jsem stiskl a co to udělá a pak, že co to udělá. A to si budeme ukázat na příkladech. Protože si myslím, že na těch příkladech to bude asi nejlepší. Tady jenom, abych doplnil prezentaci, o čem jsem vlastně hovořil. Že tam je nějaký ten. Ještě, co by bylo vhodné zmínit, tak je nějaké nastavení dokumentu. Výchozí stav je formát A4. Takže v tenhle tom formátu většina výstupů stejně, protože tiskárny nebo naše papíry používáme v formátu A4, ale samozřejmě není problém si to přepnout do jakéhokoliv jiného formátu. Takže v menu najdeme Document Properties, v češtině myslím, že nastavení dokumentu se to jmenuje, každopádně přesně nevím. A tady už je vidět, jestli se mi to podaří trošku zvětšit, tady už je právě vidět ty přednastavené formáty. Jo? Tady, když se podíváte, tak když to ještě oddálím, tak já to přepnu na A3 a ono se mi to rovnou přepíná. Jo? Jakože to rovnou je to živý, že vidíte, jo, tohle to je ono. Samozřejmě A3 na šířku často bývá používanější pro výstup třeba nějakých řezů v projektech, že to pak jenom přehnete a máte A4, můžete to odevzdat. Takže přepínání do různých formátů, je jich tady poměrně hodně. Říkám, výchozí pro mě i formát ikon, jo? Že máte ikony, které se běžně používají pro, já nevím, chcete si udělat ikonku na spouštění nějaký hry pod Linuxem, tak si ji prostě vytvoříte. Ale my se budeme asi nejvíc držet A4 na výšku, ale je to samozřejmě čistě na vás. Co jsem ještě nezmínil, tak v nastavení toho dokumentu ještě, aby jsme se drželi, jo, se mi to chová ty zvláštně, možná když to tady zavřu, to pustím znova, abych to mohl rozbalit, jo. Tak je ještě přepnutí v tom dokumentu, v jakém měřítku, je to měřítko, ne, nevím, no prostě v jakých jednotkách chcete pracovat. My stavaři jedeme v milimetrech, takže tady, jestli jste si někdo stihl všimnout, tak tady se mi přeplo pravítko na milimetry, myslím, že z těch bodů se mi to přeplo na milimetry.
Jo, takže tady pak mám prostě krásně pravítko v milimetrech. Co se týká toho rozměru toho té A4, tak když to přepnu do milimetru, tak je to opravdu 210 na 297. Takže i tohle je možné si tady pak přepnout. Dál z nastavení dokumentu, jo, zapnutí vhodných editačních oken, jak jsem zmiňoval, dobrý je mít zaplou detailní editaci bloků. Já to zapínám double klikem tady na tohleto, na tyhle tu škálu, pod škálu barev. A u téhle tý, takže tohle si defaultně zapínám, když jdu kreslit, protože vím, že to skoro vždycky použiju. Je to právě editace, barevná editace toho objektu, kde vy můžete tu škálu barev nevyužívat tady tuhle tu dole, ale rovnou si to editovat tady, anebo jak jsem zmínil, že tady uvedete, že to chcete, červená je, myslím samý, ne, to je bílá, no to je jedno, tak co je šedá, prostě to vím, jo. Takže můžete to i nastavovat tady. Jestli se nepletu, tady myslím, že jdou přepínat ještě jakoby do jiných možná formátů zápisu obrázku, teda barvy. Jo, je tady jiný další možný vstupy, jak tu barvu upravit, což nemusím asi dál vysvětlovat, to si každý vyzkouší sám. Co je ale dobrý tady u tohle vědě, že tady máte rovnou okraje, jo, že se vám zapnou okraje, zase v jaký barvě, že to je třeba, že to dáme rovnou do červený, aby to bylo vidět, ale okraj není momentálně vidět, že je ještě hodně tenký, tak to od toho máme ještě třetí záložku, kde řeknu, že to bude 10 mm silný a hnedka jasně vidět, že okraj prostě 10 mm. Jo, takže tohle je jedno editační okno, který často používám, a druhý editační nebo detailní editační okno používám ještě za rovnání. Vyvolávám to klávesou Ctrl Shift A. Zarovnání objektů si navzájem. Což je, si myslím, hodně, hodně dobrý a hodně mocný nástroj, který strašně postrádám v jiných programech. Protože když prostě potřebuji seřadit tohle všechno takhle do jedné linie, tak si to prostě označím. Teď je důležitý, z čeho vycházím, jestli vycházím, že jsem vybral poslední, je ten hlavní, nebo ten první je ten hlavní, nebo poslední je ten hlavní, který jsem vybral, anebo že to zarovnám ke stránce, případně k dalším nějakým, že větší, menší objekt a podobně. Já to často používám, že nejčastěji používám, že první vybraný, protože vím, že tenhle ten je ten základní a k tomu já vyberu ty další objekty. A nebo ke stránce, dost často k stránku používám zarovnání na střed stránky, protože než to vtisknu, než to vypouštím do PDF, tak mám prostě výstup zarovnaný na střed. Bez ohledu na to, jestli jsem v nějakých setinách milimetrů, to prostě už ať si pořeší tiskárna. Takže já to, řekněme, že to mám k prvnímu vybranému a teď použiju tady tohle klikátko, že to zarovnej mi to všechno podle prvního objektu nalevo. To samé můžu udělat, že mi to zarovnej všechno zprava, či jak se na to člověk pohlíží, prostě vím, že mi to udělá tuhle funkci, anebo naopak, že to chci mít všechno vystředěné, že to prostě má být takhle. Teďkon, ještě když to přeženu, tak já zjistím, že tady se mi to nelíbí a není to vůbec zarovnaný, prostě hezky navzájem, takže zase můžu použít zarovnání krásně a ono mi to prostě zarovná všechny objekty. Takže tohle to třeba dost často používám, že máte jedno, nějaký sponzory, máte jedno logo, máte druhý logo, máte tady třetí logo, pak tam třeba udělám ještě tady takhle, jo, a teď, jo a dobrý, tak to už jsou všichni sponzoři a já prostě tady jedním kliknutím je mám zarovnaný, teď si ještě zarovnám, pěkně si je takhle vycentruju tímhle způsobem, jo, mám všechny ty loga, ty samozřejmě pokud možno v křivkách, aby to bylo profesionální, takhle já si to zarovnám dolů. Použiju další funkci, že to všechno zgrupnu do jednoho objektu a zarovnám na střed. Ono to dokonce už je zarovnaný střed. A tím mám vložený všechny sponzory, že jsem si to jenom bokem připravil, zmenšil jsem si to zhruba na A4, všechno jsem si to zarovnal a už tam není vidět žádná chyba. Tak to jsou, řekněme, jak jsem zmiňuji, že asi dva nejvíc používané editační
nebo detailní nástroje. Další, co používám, tak je ještě text, editace textu. To si nechávám vždycky takhle vyskočený okno, protože já si najdu jeden typ písma, který používám v rámci celého dokumentu, je kravina přeplácat to různými typy, maximálně dva. Víc nepoužívat, a to jeden text hlavní a druhý řekněme jenom záhlaví západní nebo něco takového, víc nepoužívat. Jo, takže tady si řekněme vyberu text nebo font a pak už prostě jenom ten objekt, prostě ty texty jenom kopíru, jenom si je prostě množím, jo, v rámci toho jednoho dokumentu. A pojďme ale a ještě co jsem nezmínil, jo, pravítko a vodící prvky. Tak aby se vám lépe pracovalo, když chcete kreslit nějaký objekty vyloženě pod nějakým známým úhlem, tak je dobrý si zapnout mřížku, což se zapíná no, tím dvojitým křížkem na klávesnici, čili Shift 3, jestli se nepletu, tak je to pod View a tady Grid, jo? V češtině je to mřížka, myslím. Jo, takže máte mřížku. Mřížka se chová potom tak, že když vy kreslíte objekt pomocí tohohle z toho pera, tak on se vám chytá na ty mřížky. Jo? Takže vy pak prostě nakreslíte krásně takhle souměrný, no skoro souměrný, netrefil jsem to o kostičku, krásně souměrný, nebo i souměrný objekt do pravých úhlů a tak. Takže to je docela zajímavá funkce, když potřebujete nakreslit něco rychlého. Jakoby přes, a víte, že vidíte to v hlavě, to vidíte pomocí mřížek. A potom další, když ty mřížky vypnu, aby se nám to tam nepletlo, tak jsou ještě pomocní čáry a ty si vytahujete takhle z boku z toho pravítka, jo, a třeba si řeknete, že a já budu používat to, abych byl kousek od kraje té A4 a nahoře trošku víc od kraje té A4, jo, takže vidíte, tady máte teďkon, tuhle tu nechcem. Jo, takže vy teď tady máte pomocí nějaký pomocní čáry, který řeknete si, jo, vytáhneme si klidně ještě další a že se budete pohybovat v téhle zóně. Zase se to chová tak, že se vám to snaží k tomu napojovat se na tyhle tu, na tu, jo, na tu, na tu pomocnou čáru. To samé, když vezmete ten objekt, tak on se vám taky tady snaží, vidíte, že se vám tam, že tam vyskakuje malý červený křížek a já se ti tam teď přichytím. Jo? Když by se vám tohle tam pletlo, že to vám zrovna nechcete tady přichytit, ale chcete to trošku dál, no tak si to prostě vypnete. Vypnete to pipou, jo? Takže shift pipa, klávesa, anebo zase tady přes menu a tady to Gaudis, asi v angličtině, prostě pomocní čáry. Jo, takže vypnout, zapnout, takže to jsou další takové funkce, které jsem tam používám, neříkám, že často, ale občas to využiju, říkám, abych se držel tady v nějaký zóně, který budu kreslit, takže nebudu kreslit dál. A poslední jenom ukázka vrstvy, tak i program umí vrstvy, takže když si zapnu, tady se mi zobrazilo další okno, tak klasika, znáte pomocné, třeba pomocný text si dáme vrstvu a teď si dáme nějaký malování, jo, pomocný text je dobrý mít prostě nahoře, že řeknu, jo, tady řeknu, že třeba tady bude, takže F8 a tady bude, že tohle je A4, jo, nakreslený, takhle si dám tady pomocný text, pozor, jsme v jiné vrstvě, jsme ve vrstvě layer 1, takže si to normálně vyjmu, Ctrl X a vložím jako Ctrl vlastní a už to mám v téhle vrstvě. Jo, takže vy si pak uděláte, že si to takhle Ctrl Detach, jo, si přetáhnete vedle, teď si řeknete a já to chci mít ještě jako letáček, takže to použiju třeba velikosti A6 a vy v rámci jednoho z dokumentů prostě kreslíte vícero věcí najednou. A pak si to jenom popřesouváte, přepnete si formát dokumentu a uložíte to jako A, to je A6, prostě výstup, hotový výstup. A když se vám tam pletou prostě ty pomocní informace, tak se jenom takhle zakraju a
mám to hotový. Jo, a ne, vůbec se vám to pak neukládá ven, když chcete export dělat, nebo tady si třeba napíšete poznámku a příště ten úhel udělej pořádně. Jo? Takže si tam dáte poznámku, kterou si pak jenom vypnete, než to dáte export, aby se vám lidi nesmáli, že co tam máte za poznámky. Tak, ale pojďme na nějaký praktický ukázky. Tak, já tohleto dáme nový. Nebudeme zavírat a otevírat program, že to ono to tady chvíli trvá, ale takhle to zavřu bez uložení. Tak, jo, teď jsem si pustil novej objekt a začneme kreslit. Co jsem si připravil na nakreslení? Trošku jsem nad tím dumal, ale co jiného, no tak uděláme si trošku reklamu, takže si dáme reklamu na blok X a na blok 10 tady na kolejích Strahov. A na tomhle příkladu něco se bude už opakovat, tak si ukážeme práci s písmem, hrozně triviální práci s písmem a nějakou základní práci s objektem, obdélník, čtverec. Zde mám napsané, že co je použito základní funkce a budeme se pohybovat jenom ve vektorové grafice. Takže pojďme to rychle udělat. Řekněme, že víme, že blok X, budu trošku předbíhat, protože já už vím, jak bude vypadat výsledek, takže si to budu schválně to. Budu chtět, aby tam bylo něco jako blok, budu chtět vědět, že tam bude prostě, že to je blok 10, u nás používaný římskou číslicí, aby to lidi mátlo. A taky bylo vhodné vědět, aby kam ty lidi se mají podívat, takže desítka SH CVUT.cz. A řekněme, že máme jakoby, že zatím jenom text a teď jakoby to chtělo nějak trošku vyšperkovat. Ono by to chtělo vyšperkovat tak, že by bylo dobré tam zvolit nějaký pěkný písmo. Jak už jsem se zmiňoval, tak v tomhle případě právě používám té editaci toho textu. Já se to pokusím zase trošku zvětšit tak, že použiju jenom pro tenhle případ právě použiju tu nastavení toho textu. A tady, když se podíváte, tak já si tady takhle pěkně roluju a ono se mi prostě přepíná rovnou typy písem, aby to bylo, řekněme, trošku vidět, tak já tam trošku přidám, aby tam bylo vidět, že si tady nějaký písma tady mám. Nicméně vybírám, až najdu to správné písmo, jestli ho najdu, tak a je to, já jsem si řekl, že si vyberu tohle. Nic jiného než Apply, použít, prostě dám použít, ono se mi sice teď změnilo všude velikost písma, ale to mě nevadí, protože já kreslím logo, takže já si s tím pak pohraju. Jo, tady jste si všimli, že já občas něco uchytím, escape, prostě klávesa, zruš mi všechno, jo, já tady mám označení tohle, hele, teď ne, znova escape a už to trefu znova. Takže vycházím z toho a teď si říkám, mně se tady plete ta A4, no tak co, no tak já si to prostě vytáhnu tady do své pracovní plochy, kterou využiju jako základní. Blok X, ať je to pořádně vidět, tak to bude prostě vidět. Teď se mi ještě nezdá, že ten text té webové adresy je nějaký moc roztažený, takže je to vhodný nějakým způsobem opravit. Jo? Říkám, vždycky vycházím přes funkci F1, že mám základní, takže si to označím, ale já jdu řešit text, takže F8, Ctrl A, označím, že si to chci prostě všechno a teď třeba vím, že to chci nějakých minus 10 tady přes, když vidíte, tady vidíte A vedle sebe a když to dám prostě minus 10, tak on mi to ten znak vedle znaku ubere nějaký rozměry okolo a najednou se mi to takhle celý smrskne. Já si myslím, že tohle to už je docela dobrý. Co to zkusit ještě tady u toho blok slova blok, že X chci využít to X, jakože to je dominanta toho bloku, krom 9, 11 X nikdo nemá. Takže to využiju a že prostě to bude něco dominantního, ale tady to blok ještě taky takový roztažený, takže opět F8, vím, že to je prostě text, a taky zkusíme úzkým zkusem minus 10 a to je jak málo, no tak dáme třeba minus 50, jo, jdeme do minusu, aby se mi to trošku, a to už je zase moc, takže já třeba řekněme, že trefím minus 30, uzavřem to minus 30, necháme to prostě takhle bejt, ale furt to není ono a teď jsem udělal chybu, teď jste viděli, že jsem si to chytil a přetáhl. Tak jsem udělal chybu, protože jsem si to přetáhl a už to není srovnaný. Jo? A Ctrl Z, klasika zpět. Jo?
Takže já to udělám, dělám to tak, že když mám ten objekt označený, tak já si držím tlačítko Ctrl a přesouvá se mi to jenom do dvou směrů, X a Y. Takže je to dobrý to trošku přiblížit a dělat, hrát si s tím kontrolem. Jo, držet se prostě v těch liniích X, Y, uložit si spoustu práce. Protože jak jsem říkal, že si pak zapínáme tohleto zarovnání a když bych to uhnul blbě, no tak musím tak označit první objekt, označím druhý, first selected, to jsem splnil, že to zarovnávám podle toho blok X a dám zarovnat a máme zarovnáno. Furt to není ono, ono by to chtělo trošku poladit, takže já to dám do nějaký červený barvy, že blok X je červený. Furt to není ono, ale teď prostě tak mě napadlo, že co kdybych to x dal do kostičky. A kostička je takhle červená, ale to jsme chtěli, ale tak já to x dám bílý a ono není vidět. No, ono asi bude někde schovaný, protože jsem nejdřív nakreslil x a pak jsem kreslil čtverec. A tady je zase hodně, hodně dobrý, když máte klávesnici, která má klávesy home, end, page up, page down. Normálně na klávesnici, ne že přes funkční tlačítko, protože se home a end se chová tak, že když kliknu na home, tak je to nejvíc ze všeho. V rámci vrstvy, pozor, jo? Když jste v rámci vrstvy, já zatím kreslím všechno v jedné vrstvě, protože není důvod tady kreslit nějakých víc vrstev. Jo? V rámci vrstvy vám to dá nejvíc. A end vám to dá zase nejvíc ze všech objektů. Tady, jelikož máme jenom dva, tak je to prostě nahoru dolů, ale to samé je zase page up, page down. Ale tím, že vám to poskakuje vždycky, co vidí, že vejš, níž, takže vám to takhle poskakuje. Takže tyhle ty klávesy jsou taky si myslím, že hodně, hodně dobrý používat, protože vám to hodně urychlí. Jo? Říkám, označím, page down a už to je pryč a teď je to pod tím, takže teď je to správně. Teď si myslím, že ten čtverec by měl být samozřejmě zarovnaný přesně pořádně. Nějakým způsobem to roztáhnu, protože aby to tak jako sedělo a říkám si, ještě tam něco chybí. Jo, všechno dělám přes nějaký kontrol a takovýhle. Teďko on by bylo vhodné, ještě uděláme si tam ještě, tak mě napadlo, ještě si udělal obdélník a teď se mi to tam celý překrylo. No nic, tak teď vím, že chci mít ten objekt, aby byl průhledný, aby nebylo žádný pozadí nic, takže jsem tady doma najel na škálu a to x to přeškrtnutý, že není nic, ale ten obdélník, aby zůstal. Vyvolal jsem si právě tu detailní editaci toho objektu jako takového a teď je to moc tlustý, no tak nebo silný, aby byl to, tak to dáme třeba velikost 15 a už si myslím, že to je dobrý. Ale je to nějaký moc na nás drsný, že to na nás mluví moc jakoby ostře, no tak vyvolám si. Zase mám základní, takže F1, ale vím, že pod F2 jsou nějaký, řekněme, editace toho bodově, toho objektu. Jo? Bodově, že já se můžu pohybovat tady za ten růžek, přes kontrol se mi to chová, takže zase vytahuji do jednoho nebo do druhého směru. Jo? To samý mám v druhém rohu, že zase jenom to je na takový, řekněme, jakoby doladění toho objektu. Ale tady ještě mám kulatý a to udělám, že z toho udělám kulatý růžek. Jo? A dobrý je to držet přes kontrol, protože přes ten kontrol se vám chovají všechny stejně. Když to tady vidíte, že se vám jakoby ty zaoblení je jenom jakoby, bych to řekl, no, půlstraný, ale přes kontrol se to chová tak, že to je vždycky stejný. Jo, že ten rádius se udělá na všechno stejný. Takže já jsem si to takhle pěkně doladil a tak ještě nějak tu tady, aby to ten text tomu odpovídal. A je to ještě řekněme nějaký celý nesrovnaný. No, tak to srovnám tak, že si postupuju podle jakoby zgrupnutí jednotlivých těch objektů, takže tohle z toho, abych to měl uprostřed toho obdélníku kulatýho nebo s zaoblenými rohy, tak dám Ctrl G, čímž, jak už jsem to jednou použil, že to prostě spojím do jednoho, jako jeden objekt. Jo? Teď se mi to chová jako vypnu, zapnu, je to jeden objekt. Když se potřebuji dostat, že to X je nějaký nedoladěný, tak já si tam moje double klikem dostanu dovnitř toho spojeného objektu a tohle třeba řekněme ještě trošku zmenším. Teď, když vidíte, že zmenšu podle levého horního rohu, ale když ještě podržím Shift, tak mi to zmenšuje podle středu. Takže Ctrl Shift a jenom takhle chce popojedu a už si říkám, a teď je to ještě lepší. Double klikem mimo, nebo dvojitým kliknutím, ať sem používám češtinu, se zase dostanete toho, že to je asi jeden objekt. Tak, a teď budeme co? Výchozí, řekněme, bude obdélník. Výchozí bude obdélník, kulatej, a teďko my chceme, jo, tady si, a pardon, to jsem nechtěl,
Tady si najedeme do té editace toho zarovnání a dám to prostě zarovnat na střed. Na střed, už jsem přesně uprostřed. Zase vím, že obdélník je výchozí, takže ještě adresu zarovnám na střed a mám hotovo. Jo? Tímhle s tím mám hotovo. Teďkon, řekněme, no tak já budu vědět, že to stejně ještě použiju, takže teď, než si to vyexportuju do PDF, tak si to jenom nechám tady bokem, že s tím stejně chci dál ještě trošku pracovat, ať to mám jako, řekněme, v tom SVGčku, kterým ukládám, a zapomněli jsme ukládat, než nám to spadne, takže uložit, a já to mám jako příklad jedna, logo na smazání, protože tam mám připravený finální, lepší. Takže jsem to uložil a teď si to ještě uložíme do PDF, ať to mají lidi, ať to vidí ostatní lidi. Používám, dost často používám Ctrl D, což znamená, že nám to udělá, duplikuje nám to. Takže Ctrl D jsem si to duplikoval a teď jste viděli, že já jsem z toho vyjížděl přes, držím dál Ctrl a ono se mi to zase vyjíždí jenom do směru XY, jo? Což je docela dobrý. Protože tím třeba, když potřebujete jenom něco namnožit, tak prostě Ctrl D, posunu Ctrl D, posunu Ctrl D, posunu, nebo označím Ctrl D, takže tím Ctrl Dčkem je to docela taky šikovný. A teď se mi to ještě rozjelo, tak ještě dobrý to rovnou ještě celý takhle spojit dohromady Ctrl G, čili to zgrupnout, nebo spojit česky, a ty řekněme, že aby to tam nějak vypadalo, tak to prostě dám tady. A uložit kopii, uložíme si kopii tady pod pracovní adresář příklad 1 na smazání a uložíme to tady jako formát PDF. A formát PDF dáme uložit. Ano, uloženo. A můžeme se podívat na výsledek. Teď nevím, jestli se mi to tady podaří pustit. Takže open. A já vím, že jsem to uložil tady. Příklad 1 PDF na smazání, jo, a tady vidíte, když to pustím na full screen, tak tady vidíte, že mám prostě výstup PDFku, jo. Takže takhle je vhodný to pak poslat těm lidem, hele, mrkni se mi na to, co se ti tam nezdá. A oni prostě, jo, napíšou, hele, je to celý špatný a nauč se pracovat v něčem jiným. Jo, takže to by bylo, řekněme, úplně opravdu ta základní práce a já jsem si ještě v rychlosti se podíváme ještě na trošku další práci. Řekněme, že vytvoříme si nějakou vizitku. A vizitka bude vycházet už z toho, co už jsme udělali. Jo, takže teď řekněme, že já jsem udělal práci, která se jmenuje příklad 1 BlockX logo. Tady je opravdu to naše logo, tohle to zavřem, to nechcem. Jo, tady je vidět i trošku jinak červená, protože vycházím z té červené, kterou máme navrženou, takže tohle je moje jakoby vstupní hodnota pro nový projekt. Tady je vidět ještě, že tady máme nějakou poznámku danou, v jakém to je písmu, že to je logo. Jo. Proč nepoužívat to, že použiju detach? Tady chci, že to je vizitka. Jo, nic jiného prostě neřeším, tohle informace je nadbytečná, tady mám připravený logo. A teď vizitka. No, vizitka to je nějaký obdélník, jo. Nakreslil jsem si obdélník, nemá žádný rohy. Ten obdélník použiju jako jenom pracovní obdélník, který pak jakoby nemusí, můžu pak ve finále smazat. Nicméně použiju, aby byl černý okraje, protože se mi na to bude líp koukat. Takže tady si najedu na tu škálu, mám označený obdélník, najedu si na tu škálu a přes shift, ne takhle přímo, ale přes shift, měním barvu okraje. A teď ještě víme, že že vizitka bývá většinou ve formátu 90x50. Takže si to tady přepnu, jo, v tom podmenu si přepnu tady na milimetry a teď tady napíšu, nebo v milimetrech je to 900, ne 90, pardon, 90 a výška je 50. Takže mám připravenou vizitku, která je pro A4 v 1:1 a logo je moc veliký, tak já si ho tady prostě zmenším. Jo, přibližuju, normálně si ho takhle zmenšu. Jo, pardon, zpět. Co jsem ještě nezmínil, tak když to chytím jenom, tak se mi to chová se mi to ne tak, jak bych chtěl, takže to jsem zapomněl zmínit, že klávesu Ctrl opět zmáčknu a ono se mi to jakoby v poměru 1:1 zmenšuje, zvětšuje. Jo?
Takže opět zase si hraju s klávesnicí, proto tam tu levou ruku na ty klávesnici mám a že prostě kontrol podržím, zmenším a jedu. Tak, vizitka, já to trošku... Vizitka, trošku jsem chtěl říct, že trošku zrychlím. Ono se podívám na výsledek. U vizitky je asi zajímavý to, že jednak tady jsem využil to logo, který máme na bloku a používáme. U vizitky bude nějaký zajímavý, že tam prostě bude text, takže já si vezmu tenhle ten text, který už tady mám. Jo. Přes F8 se dostanu do editace, napíšu, že to je jméno a příjmení. Jo. To mám, řekněme, že to je nějaký jméno příjmení a můžete složit normálně vizitku. Jo. Pak zase, ať mám furt to stejné písmo, řekněme tohle, to se mi líbí, že už jsem to někde použil. Tady pak bude nějaká adresa a tedy a tedy. Ale co je třeba zajímavé, že já bych tady potřeboval, že jelikož my nejsme jenom desítka, ale spadáme pod nějaký klub Silicon Hill, tak by bylo asi vhodné se na té vizice zmínit, že jsme dost ve skupině nebo ve studentském klubu Silicon Hill. To, že ještě Silicon Hill spadá pod studentskou unii ČVU, to si myslím, že už je nadmíru, bylo by to přehnaný, prostě chceme Silicon Hill. Tak a postup je následující. Víme, že Silicon Hill má své stránky siliconhill.cz a pokud je ten web, nebo respektive ta instituce, nebo studentský klub, nebo cokoliv prostě použitelný, tak má prostě někde ke stažení, má někde nějaký svoje logo v křivkách. Jo? Takže já vím, že to mají tady, že to máme pod Silicon Hill, logotypy ke stažení, logobanka klubu Silicon Hill, kliknu si tam. A očekával bych nějakým způsobem ve formátu, v křivkovém formátu bych očekával logo Silicon Hillu. A já vidím zrovna, že tohle to se mi to bude vhodit, protože já mám bílý pozadí, takže tam využiju prostě opravdu v tom základním formátu. No a jelikož vím, že do Inkscape se dá importovat PDF, což řekněme, že bych považoval za to jakoby ta důležitý vstupní hodnotu pro to ke stažení, protože tady vidím ještě AI, taky vektorový ESP, si nejsem teď jistý. Každopádně já si stáhnu PDF, jakýmkoliv způsobem, VGET, podobně a tedy to už je samozřejmě na vás, co používáte. Tak, jestli jste to nestihli postřenout, tak jsem to opravdu tady stáhnul. Myslím, že se mi to uložilo někde do download. Nevadí, každopádně teď další klávesová zkrátka Ctrl-I jako import. Jestli se nepletu, je to někde tady file import, jo, Ctrl-I. A já vím, že se mi to stáhlo někde do downloads a tady bych to někde měl vidět. Logo, SH logo, jo, tady vidět, že 21.01 jsem to tady stáhnul, takže já si to prostě vložím. Jelikož vkládám nějakým způsobem PDF, to PDF je jednostránkový, takže tady mi to nenabízí, jakou stránku chci z toho PDF importovat. Prostě neřeším, vím, že to, dělal jsem to teď nedávno, vím, že to šlo v jiném projektu, tady si to prostě vložím. Tak, dám vložit. Teď se mi do tohle dokumentu se mi prostě jednoduše vložilo logo Silicon Hillu. Vidíte, že má i průhledný pozadí a chová se mi opravdu v křivkách. Že se mi chová se mi vektorově. Teď by bylo vhodné, možná, když už jsem trošku pokročil, takže si to uložím jako jiný projekt, jako příklad 2. Tady pojmenuji to jako vizitka na smazání třeba zase, aby jsme se pak podívali na finále. Jo, ale opravdu pracuji v tom vektorové grafice, takže řekněme tady prostě zmenším, takhle si tady vložím ještě logo Silicon Hillu. A aby se neřeklo, že aby to nebylo nějak zarovnaný, zase Ctrl-Shift-A zarovnání, zarovná si to pěkně na střed, jo, a takhle můžu postupovat. A řekněme, že takhle si chvilku s tím hraju a až se mi doladí, jo, tady když tam mám tý prezentaci, jo, připravil jsem, že pracuji s vizitkou a rovnou ještě jsem pracoval i na nějakým hlavičkovým papíře. A takže jsem tím si chvíli hrál. A výsledek teď může vypadat tak, že
ten dokument vypadá následovně, tady to dáme zavřít, aby nám to se nepřekáželo, to klidně můžeme uložit, nevadí. A takhle jsem si s tím hrál a tady je pak vidět, tady se pak podíváme na nějaký, jak by mohl vypadat prostě výsledek, nějaký opravdu vymyšlený vizitky, kterou jsem udělal během nějakých, já nevím, 4 hodiny. Použil jsem prostě opravdu základní funkce, tady vidíme, že to je nějaký obdélník, dvakrát skopírovaný. Využil jsem tam právě to zarovnání, že tady mám ten pomocný obdélník, s tím jsem to prostě zarovnal takhle na kraj a nahoru, s tím, že jsem věděl, že ten obdélník má přesně ten rozměr, který to má mít, skoro, prostě, jo, takže takhle si to pak doladíte a pak jsem, jo, je tady vložená nějakým způsobem adresa a tedy. Takže to máme vizitku. A pak jsem si říkal, jestli navrhnu ještě nějaký hlavičkový papír, aby jsme mohli někde hájit naši barvu, tak hlavičkový papír, kde v záhlaví je vhodné krom loga mít taky uvedenou adresu, nějaký kontakt, tady by se ještě hodil klidně tam ještě kontakt e-mailový, což klidně můžeme rovnou tady prostě udělat, že to bude admin10@, jo, to je blog. Jak to tam máme, shčvut.cz, jo, teď se mi to tady nějak překrývá, no nic, já si pomocí vybraných objektů, pomocí shiftu do vyberu objekty a tady si dám zase to zarovnání, tady tohle to zarovnání, že ty okraje mají být všechny stejný a jenom kliknu a nejenom tam mám ještě e-mailovou adresu, jo, a práce na pár vteřin, nevím, jak bych to dělal ve Wordu, abych zarovnal. Jo, nevím, já bych řešil hlavičkový papír ve Wordu, nebo ve Writeru, abych si tam přesně udělal ty mezery. Když vím, že to je hlavičkový papír, pak si necháte v tiskárně prostě přetisknout a ten posíláte do tiskárny, protože ten je hotovej. Jo, vy ho pak nebudete používat v tom Writeru nebo ve Wordu. Jo, a jelikož spadáme pod klub Silicon Hill, tak je tady uvedený klub Silicon Hill. Tak. To řekněme, že takhle by mohl pak vypadat i ten dokument a jestli se nepletu, tak já tady mám právě hlavičkový papír pro Writer a Word. Jak už jsem se zmínil, tak v tom Writeru nebo v tom, budeme tomu říkat ve Wordu, pro vás to jediné, co znamená, že hlavičkový papír máte stejně předtištěný a nějaký lepší tiskáně barevný a už jenom u sebe tisknete jenom prostě ten obsah, už neřešíte záhlaví zápatí, protože záhlaví a zápatí máte prostě nastavený ve Wordu, že má to být od tady řekněme, že zjistím, že to je výška 2,5 cm a že dole to je výška nějaký řekněme 0,5 cm. Tady řekněme, že tady by se dalo využít, že to má tisknout do téhle zóny třeba číslo stránky lomeno počet stránek třeba. Jo, nebo jenom číslo stránky, takže říct, že od spoda mi to jenom řeš, jakoby zpracovávej 0,5 cm a dej tam rovnou číslo stránky. Jo, takže takhle si pak můžete přednastavit výchozí dokument ve Wordu a tohle to mít vytištěný bokem, samozřejmě nějakým způsobem použitý, že vy to pak máte, když to spojím, namnožím si to, vy si to pak tady přes page, zarovnání, zarovnáte pěkně takhle na střed té stránky. A protože export PDF se právě dělá z té, že to vám exportuje tu stránku, ten základní dokument. Takže já si to teď jako dokument vyexportuju do PDF. 90 dpi klidně stačí, tady můžete ještě při výstupu nastavit dpi, ale to teď nemusíme, to až se budeme blížit, až budete řešit tisk jako takovej. A já se zase tady podíváme, jak to pár bude vypadat, když ten výstup bude hotovej, takže tady máte dokument PDF, já to zase dám firenácku na full screen. Jo, a tady vidíte, že prostě nějakým způsobem to záhlaví je tam, omlouvám se za to zobrazování toho PDFka v tom programu, ale to teď to není klíčem tohohle z toho týhle semináře. Takže máte nějakým způsobem pěkně vidět záhlaví, zápatí a prostě nechá si to v tiskárně vytisknout, ořezat, protože tady se dostáváme úplně na hranici toho papíru. Tam by samozřejmě bylo pak pro tu, když byste to řešili s profesionální tiskárnou, tak by bylo asi vhodný to řešit tak, že tohle ty červený okraje, že budete mít přesažený přes tu A4 jako takovou,
a že jim to pošlete v tom formátu, který je o něco větší než A4, aby věděli, že tohle mají, a tady to mají vyříznout. Takže ořezové značky si tam nakreslit ořezové značky, prostě použijete pero, nebo já to používám, takže použiju pero, přes tlačítko Ctrl, zase vidíte, že se mi to jenom místo jak kroutím, tak se mi to přepíná jenom do určitých úhlů, takže prostě do svisle, jo. Pak přes tu editaci tady tohohle z toho objektu já tomu prostě trošku snížím, klidně šipkou dolů, jo. Tady vidíte šipkou nahoru, tady jsem klikl jenom do toho okýnka, šipkou dolů si to trošku zmenším, aby to nebylo tak tlustý, na ten ořez to stačí, jo. A vy pak dáte téhle značce, aby se vám zarovnala na page, zarovnala na kraj, jo. Pak si ji detačnu, jo, nebo duplikuju, ne detač, duplikuju, Ctrl D, že z beše, no, tak to je prostě zvyk. A zase si ji zarovnám, zarovnej se mi nahoru, jo, a teď to jenom tak jako přitáhnu, aby to tam prostě bylo, jo. A už tady máte obě, tak si jenom zase skopíruju, natáhnu si, a pardon, to bylo svědčení, jo, D, tak a teď to chytím, a jenom si to takhle kontrolem přetáhnu, přes kontrol, abych se tam držel, no, pardon, teď mi to vůbec nejde. Potřeba pořádně chytit, jo, tak to tam prostě jenom natočím přes kontrolu, jak se tady vidíte, jo, takhle si to kroutím, ale přes ten kontrol se mi to otáčí zase pod úhly, který dávají pro nás smysl, abych to dostal zase o nějakých 45 a zase to jenom prostě zarovnáte a máte ořezové značky hotový, jo, jenom poladím. Ořezové značky nebudou vidět, takže prostě pak to takhle prostě nějak to nastavíte, aby se vám to dobře vyřezávalo. Ořezové značky tady u A4 asi reálně moc nepoužijete, spíš to reálně použijete třeba proti z těch vizitek, protože vizitek se vám vyjde, jestli se nepletu, 8 nebo 10, jedno z takového se vám vyjde na A4. Takže tam je pak vhodný si ty ořezové značky doma nastavit, u každé vizitky si udělat prostě to a můžete si doma vytisknout vizitky, nařezat, ne nastříhat, ale nařezat. A máte vlastní vizitky hotový. U vizitek se zastavím, no, odpočím, první vizitky jsem si tisknul, furudím v nemocnici na jehličkové tiskárně a psal jsem to v té 602. Ale už jsem tam měl nějaký okraje a podobně, že to stačilo použít znaky, které se na to hodí. Jo, takže tohle je, řekněme, hlavičkový papír, tady už jsme si ukázali, že jsme použili právě nastavení dokumentů, že jsme to chtěli v milimetrech a podobně, použili jsme text. Tak. Já si myslím, že na třetí ukázku, že se spíš podíváme rovnou na výsledek a jak jsem se k tomu dostal. Protože pak další práce, to už je zase takový ty klasické zarovnání, vložení textu, zarovnání textu na střed a podobně. Takže tady si dovolím, že bych rovnou otevřel pracovní dokument, v který mám ten příklad hotový. A tady myslím, že jo, to máme ještě na ukázku. Ale ne, to ještě to podklady, jo, tady to bude ono. Escape 6,6, tak. Jo, trošku to trvá, je to jenom tím, že to máš už 6,6 mega, je to díky tomu, že jsem tam vkládal jako bitmapu a říkám, notebook není stavený na práci s grafikou, notebook je stavený na to, že pracujete v příkazovém řádku, samozřejmě, jo. Tak. A jak jsem říkal, trošku si předběhnu. Close nemusíme ukládat. A už jsem si hrál s banerem. Takhle nazveme to banner, nebo nazveme to jinak prostě práce, kombinace vektorové grafiky a tady máme nějakou vstupní vektorovou grafiku a nějaký použití další funkcí. Inkscape je zajímavý v tom, že má krom takových těch funkcí, které znáte z běžného kreslení, úpravy objektů, úpravy objektů, co se týká jejich zvětšování, zmenšování, rotace, umisťování, jo, tady třeba vidíte to umístění vzájemně si těch, jakoby jak jsou kdo na sebe, tady ty funkce, to spojení, rozpojení, jo, spojování jde jakýkoliv objekt, vy máte fotku spojenou s obdélníkem a s textem dohromady a máte to a pak se vám to chová jako objekt,
Popravdě tohle to hodně používám pro to finální zarovnávání v rámci vůči jinému objektu anebo vůči stránce. Ale pak máte ještě chování těch objektů mezi sebou, nějakým způsobem oříznutí, jo, že máte obdélník a z toho do toho potřebujete vyříznout něco. Takže takovéhle různé funkce, předvádět si to tady asi nemusíme, protože je to asi vychází to z toho, co ta funkce umí. Jsou tam i zajímavé funkce prolínání si bitmapy a vektorů mezi jakoby navzájem, že to prostě se proline. Jo, do obdélníku si dáte prolnout nějakým způsobem bitmapu a ono vám to udělá docela zajímavý ty, zajímavý výstup to pak může být. Zase práce s textem, jo, napojení na nějakou křivku a podobně. A pak jsou tady hodně zajímavé filtry. S dovolením procházet je nebudu. Je to spíš o tom, aby si to každý prostě vyzkoušel, různé ty funkce, různé tyhle ty nástroje. Pro tu bitmapu jsou tady pak zajímavé výstupy. Tyhle ty rozšířené, nebo jak to říct česky. My si to tady ukážeme, já si tady skopíruju někam bokem tu fotku a jo, abyste právě viděli, jak jsem se dostal tady k těmhle s těm výstupům, tomhle s tomu, proč je to takhle, jakoby ty, řekněme, tu toho banneru, ty podmenu, že aniž by to člověk si teď uvědomil, tak ono opravdu tyhle ty barvy, co jsou tady použitý, mají návaznost na tu, na tu fotografii, kterou jsem použil. Je to docela zajímavá funkce, když děláte něco, jakoby, co vychází z té bitmapy, tak funkce, pardon, já mám tady nápovědu, abych to nemusel hledat, pod raster a resample, tak a teď si tady řekněme, že to chceme v nějakým způsobem na 14 na 14 třeba, můžeme si zapnout preview a ono vám to prostě z té fotky udělá, když tady trošku přidám, aby tam něco bylo. Jo, tak vidíte, že vám to prostě, bych to řekl, rozkládá na jenom prostě několik pixelů, který prostě tady nastavíte. A jelikož my z toho chceme prostě opravdu vytáhnout jenom nějakých pár barev, který se nám pak budou hodit do dokumentu, aby to mělo opravdu barevnou, abyste se drželi nějaký barevné škály toho obrázku, který pro vás výchozí. Tak si to převedeme si opravdu tu fotku, kterou jsem tam měl, do tohohle z toho, což nikomu nic neřekne. Uděláme si tady nějaký pomocný ne obdélníčky, ale přes kontrol čtverečky. Jo, abyste viděli, že to je čtvereček. A dáme si okraj, že bude taky černý, aby jsme tam vždycky to. Jo. A řekněme, že si chceme udělat nějakou vlastní škálu, barevnou škálu, do nějaký od tmavšího po světlejší. Jo, jak jsem říkal, funkce F7, což je právě ta pipeta, tak já řekněme, tady je nějaký docela tmavý, teď to není moc vidět, ale až se dostaneme ke světlejším, takže řekněme, tady použijeme asi nějaký světlejší, jo. Pokračuju, ještě tam nemám třeba něco z barvy. Jo. Vždycky F1, zapnu si objekt, F7, vyberu si, jak se mi to má zbarvit. Jo. A ještě něco opravdu něco, já nevím, no, co tam je, něco ze zelený třeba. Jo. A teď tady, když já tady vrátím zpátky k tomu tenhle ten, tu fotku, tak tady vidět, že to má docela jakoby pěknou návaznost, ta fotografie s těma barvama, kterými já pak použiju do té vektorové grafiky. Jsem rovnou profík, takže já si to všechno samozřejmě takhle, pardon, ne page, ale jo, to je, když zapomenete page a ne first select, takže já si to tady ještě pěkně takhle zarovnám, abych to měl prostě takhle pěkně tu škálu viděl. Jo, takže takhle řekněme, že mám nějaký výchozí barvy, které pak budu používat v té vektorové grafice a vycházel jsem z nějaký bitmapový. Jo, tady je právě vidět ten příklad, jak já jsem si to tady včera připravoval, že jsem si ten obrázek opravdu takhle rozložil, využil jsem z toho nějakou základní škálu a teďkon, že jsem z toho udělal reklamu na to, že Blok 10 nabízí hnědá hlínu, šedá ocelový konstrukce, zelená nějaký travnatý cosi,
nebudu zmiňovat co, nějaký cihlový konstrukce, tady je jasně vidět, že z jakého důvodu cihlový konstrukce, že jsou tady na odběr a že ještě máme tam příjemný tady smogový vzduch, takže i tohle se dokážeme nabízet. Jo? Takže to pro vás pak může být nějaký jakoby, i použití Inkscape prostě pro nějaký takovýhle výstup. A jo, takže jak říkám, základní práce s bitmapovou grafikou. Bitmapovou grafiku není nic jednoduššího, než že to je prostě přes funkci import. Jo, a já jsem tady někde ještě před přednáškou jsem si právě připravil pro tady ještě nějakou prostě vložím. Tady vám to nabízí, jestli to chcete vložit přímo do toho SVGčka nebo jako odkaz. Já používám z 90%, z 99% prostě mi to vlož dovnitř. A když to budu přesouvat, abych to nemusel nějak jakoby přesouvat jako projekt, ale přesouvám to jenom jako soubor. Teď to trošku trvá, protože ta fotka je prostě z nějaký asi 3 megová, prostě mu to chvíli trvá. Jo? Na tomhle počítači, jde ne. Jo? Takže já si takhle krásně můžu vložit tu fotku a už s ní pracuju a to už jste pak už jste viděli. Jo, takže opravdu control insert, hodně control i, prostě vkládat objekty, prostě formáty, který ten Inkscape umí. Jo, tady se podíváte, tak není toho málo, co umí za formáty vložit přímo do tohohle z toho dokumentu, který máte rozpracovaný. Jo. Tak, a pojďme ještě zpátky na slajdy. Tak, a teďkon bychom se mohli podívat i nějaký, řekněme, rozšířenější práci, kterou jsem v tom Inkscape udělal. Vybral jsem jedny z posledních prací, který jsem kdy dělal. Já to mám tady v tom, mám, myslím, že to tady mám všechno v PDF-ku připravený, jakožto už výstupy, ukázky, ano. Ukázal bych, nejdřív si můžeme podívat na mapu. Dělal jsem přehledovou mapu říčních přehledovou mapu Labsko-Vltavské vodní cesty. Já tam trošku dám zoom, aby to bylo vidět. Tohle ten, jakoby řekněme, ten design prvotní, tak ten nám byl dodán jedním dodavatelem, kde jsme si nechali dělat jakoby grafiku obecně pro říční informační služby. Nicméně já jsem tu grafiku jako vstup využil na to, že jsem začal postupně dolaďovat informace, jednak, že tam mám nějakým způsobem, já to udělám ještě, dáme 100%, to bylo lepší, že tam mám nějaké informace, řekněme, že tam mám udělaný takhle nějaký záhlaví, že informace o tom, že to je přehledová mapa Labsko-Vltavské vodní cesty, že tam jsou nějaký loga instituce, pod kterou to spadá a že to jsou informační služby. Dokresoval jsem si tam některé ještě města, aby to bylo logičtější, čili krajský města, Soutok je, není sice mělník krajský město, ale klíčový, protože tam je Soutok, obecně známý. Doplnil jsem si tady legendu, že normálně na vkládání textů, zarovnávání, tady jsem hodně prostě využil toho zarovnání, prostě podle prvního zarovnáte všechno, máte pohodu, jo, tady zase zarovnání zprava, protože aby tam i ten text byl zmíněný, zase, jak jsem říkal, vložení nějaký ty loga těch dalších institucí, kterých se to týká, že to spadá pod ministerstvo dopravy, že to je říční informační služby, že to je přes projekt, že to je v rámci projektu udělaný, že to bylo spolufinancovaný Evropskou unii, dneska klasická věc. Jo. Zase nějaká, řekněme, i vložená přehledová mapa, udělaný popisky, takže takové věci jsem tam i zpracovával. Takže to by byl takový jeden řekněme, příklad vložení vektorové grafiky, protože tady od toho nic víc nepotřebujete. A ještě se můžeme podívat na ten druhý projekt, který popravdě ještě dolaďuju. On má už poměrně dost mega, takže ono to bude chvíli trvat. Ale si chvilku počkáme, že jo, než nám to tady tenhle ten notebook schroupe. Než nám to naběhne, tak tam je vložená poměrně velká fotka, upravená právě protisk na plachtu v rozměrech
na šířku 1,20 m, na výšku 2,20 m. Takže poměrně velká plachta. A tam jsem využil toho, když to snad naběhne, tam jsem využil toho, že jsem, jo, nějakým způsobem záhlaví, že o co se jedná, ale tady jsem tady právě u té fotky, že tu fotku využívám jako, řekněme, podkladový materiál, a jelikož se jedná o informační služby v digitálním světě, tak je tam jakoby udělaná taková nějaká až to digitalizace jakoby těch informací, které se na vodě můžou objevit. Jo, digitálně takhle vidíte tady, že to je normálně prostě jakoby text, že mi to přepíná ten kurzor, že tam prostě vložený text přímo jako vektorově, vložený tady signální znaky taky vektorově, nějaký obrysy. Se podívám. Jo, vidíte to docela dobře. Obrysy toho plavidla jednoho, druhého, jo, takže takovýhle hračičky si dělám, tak pak tady třeba řekněme rádiový napojení z pobřežní stanicí. Takže to jsou takové práce spojení jako vektorů i ty bitmapy. A zase samozřejmě nějakým způsobem nějaký to zápatí toho panelu jako takového, zase pod který instituce to padá, spadá nějaký kontaktní informace, prostě to, co klasicky zvídáte, když někde jste na konferencích a podobně. Jo, takže takovýhle věc má, i na takovýhle věci využívám Inkscape. Ještě myslím si, že další příklad využití Inkscapeu v kombinaci ještě s Illustratorem, že jsme to dělali nejdřív společně a pak jsem to ještě dolaďoval, tak je tady kontakt, tak tady, no, InstallFest, tam to je InstallFest, místo konání, tak je třeba tady ta mapička areálu Strahovského, tak to je, začal jsem to kreslit v Inkscapeu, vložil jsem to do PDFka, kamarád to vložil do Illustratoru, myslím, že to v Illustratoru kreslil, tam to doladil, uložil mi to do PDFka a poslal mi to zpátky, no a já už, jo. Takže jakoby i tohle to přeposílání si mezi proprietárními programy a Inkscapem, tak přes ten formát PDF docela jde. Jediný, co se tam trošku rozhodí, ale to dlouho jsem to takhle nedělal. Že to bylo ještě nějaká verze 46, co jsem měl. Tak jenom, že když mi to vracel zpátky v PDFku, že tam místo, řekněme, 5 vrstev, tam bylo těch vrstev asi 20. A než jste se proklikali třeba, řekněme, na ten obdel, na ten mnohotvar kolem tady toho bloku, tak to bylo prostě do hodně velké hloubky z toho spojení. Spojení objektu, spojení objektu, spojení objektu, spojení objektu, takže to tam jako jste se museli proklikat. Což bylo jakoby, ale šlo to, jo, dalo se to z toho dostat, takže proč to neužívat. Tak, takže to byly, řekněme, nějaké opravdu i praktické ukázky, které jsou reálně používané na venek. A co bych asi měl zmínit, ještě kde je dobrý získávat informace o tomhle programu, hlavně o té práci, to, že existuje samozřejmě domovská stránka Inkscapeu jako takového, to je to ano. Krom toho, že na Wiki, na stránkách Wikipedie, třeba rovnou v angličtině, tak je i popis jakoby k tomu programu, myslím, že i stránky Inkscape mají svoji Wiki. Tady je třeba zajímavý se podívat na tu historii těch verzí, tady version history, že verze 0.91 je z 2015, 0.48 je z 2011 až 14 zhruba, jo, tam byly nějaký trošku podverze, doladě, úpravy a takovýhle, takže jakoby poměrně dlouho trvalo, než se zase jakoby vyšla nová verze, aspoň takhle jsem to viděl já. Ale nicméně poděkování programátorům veliký, protože prostě takovýhle program nekomerčního typu, který dokáže spoustu věcí určitě jen tak dál. Co je asi dobrý, kde jsem i se trochu učil, krom pokus omyl a naučení se základních zkratek, který používám doteď,
tak na stránkách ABC Linuxu vyšel, myslím, že 2.9, to mezi takovým 2.10, myslím, vyšel seriál. Autora si bohužel nepamatuju, nicméně sami si můžete podívat. A co jsem teď ještě objevil, tak nějaký grafik a webař na kurzy grafiky CZ, taky má docela zajímavý návody na Inkscape, nějaký takový základní, ne i základní, ale prostě zajímavý ty rozšířené funkce na práci s tím Inkscapem. Tak, za mě by to bylo asi vše, jestli ještě nějaký dotaz tady z publika, ano. Jestli přímo DVGčko to umí, nejsem si jistý. Myslím si, že spíš ne, než jo. DXF, to je myslím ten jako jeden z těch převodních. Nikdy jsem to neskoušel, můžeme vyzkoušet, že vím, že právě máme nějaký Adobe věci i kolem bloku 10 vlastně, že jo, nebo vůbec areálu Strahov. Takže to můžeme přes ten DXF vyzkoušet. Ale nemám s tím zkušenosti. Jakožto stavař bych asi měl mít zkušenosti, ale to jsem použil AutoCAD a to stačilo. Že jsem to nepotřeboval dostávat takhle do toho. Tak tím pádem děkuji za pozornost, za celý závěr, takže případné dotazy, co vás napadnou potom, tak víte, kde mě hledat. Ti, co tady jsou, ti, co tady nejsou, tak na e-mail dofanta@zacvut.cz. Děkuji.